Então seja Jardineiro, está aí. Co z vejšky a... Ale jak rychle vyběhl, co? Jak rychle vyběhl, se schoval. Hrdina. Co je, Bobe? Co je tady? Ne? Hop. A donést mi to? No, hezky mi to jde. No, vidíš, jak jsi šikulka. Hop. Ale dej mi to. Jako to myslíš vážně? Tak pojď, ty šašku. No, pojď si obcházet svůj revírek. Kde jsi? Pojď ty poblblenče. Tam ne, tam máš vchod zakázané. No, poznáváš nový domov, jo? Sampulíne malé. No a pěkně zatlač. Vidíš, jak ti to jde. No, pojď, ty šašo.
Ну, утекай. Ну, вот. Здесь не бой. Не бой, там тебе никто не уближит. Видишь, так, где и видят, а выжить мне то. Co pak, ono ti tam nejde vylíst? Vy si to pamatuješ, viď? Že sem chodíme na návštěvu. Čá? Na? Na? To víš, že jo. Tak zaklepej, pořádně, no? Ah, jo. Dobrý den. Vyhodil ho? Já ho filmuju teďka. Čitohle. No, tak pokračuj v tom pořádku dělat tam na tom ohništi, co?